miniher s Michaelem. Michael to teď streamuje, takže občas se to bude povídat. A máme tu ještě Kapříka, Diffo, tady další chyb, který byl před chvilkou chudák. Vyhozenej, nerd, grill, to je Nick, fujky. Tak. Měl hácky. Měl hácky, prý. Když tak se omlouvám, že tady uvidíte nějaký úplně šílený chat, ale tak já se to nemůžu. Ahoj! Můžeš, ahoj. Já myslím, že to můžeš. Zdraví do videa. Abys tam to nemohla, víš, to je právě ten rozdíl. A tak já jsem líná to tady odstranit. Možnosti, nastavení chatu, skrýt chat. Ale když víš co, on pak tam někdo bude z toho. To. Pouze příkazy, hotovo. Hotovo. Tak. Čekání na hráče. Proč čekání na hráče? Už je nás tady dost. Už to odpočítávaj, už jenom 5 vteřinek. 4, 3, 2, 1. Jak se má špatně, protože neumím stavět. Ježišmarja, zase tahle šílenost. Já musím vypnout ten chat rychle. Úplně, tak. No, tak nastanou ty většinou bílé, že? Tak myslím, že jsme v háji teď oba zrovna, když začnu natáčet, to předtím se nám tak povedlo a teď tohle. No to je dobře, aspoň nebudu jediný blbec. Ještě jsme stavili pivo, ty jo, housenku a to bylo tak krásný. Ty toho. Iron. Tady. Tak. No, takže. Jaký ty botičky, že? Mhm. Tak, máme jednu bodku. Druhou bodku. A to děláš nějakýho malinkýho, ne? Tak to ne, tak jako ono se to vyvrbí, že? Jo, ono se to vyvrbí, ono se ono nějak potom. OK. Tak tady by mu zadek, tady by mu předek. zadek, předek, OK. Nožičky, tak, tak. Bože můj, to není možný. Jo, to je dobrý. My god. Ale. Díky, jestli všechno dobře dopadne. Hlavně ať má ruce, zadek, nohy, všechno, jo? No spíš to vypadá jako... Ano, jako astronaut. Přesně co si chtěl doplnit za větu. Jako to... Teďko to chvíli vypadá... Co mi to připomíná, tyjo? Jako když se... Jako když voškubeš kuře... Postavíš ho jakoby na packy, aby měl jakoby hrudní... Jako rovnoběžně jakoby s nohama, jakoby kouko nahoru postaven, tak to nějak vypadá. No moment, tak teď si postavíme helmu jako jo, teď bude helma jako jo, takže sklo. Počka, počka, já postavím. Jako ženoch nemůže být ostanou. Ty jsi nějaký divný. Já myslím, že já mám divný úplně všechno. Tak to druhý, tak to nesmí tak špatně. Teď to bude také držet. Teď to bude zavřený. Dobře, tak to bude zajímavý, opravdu zajímavý, oškubená kufe. Ano, přesně tak, jako když máte ten hrudník, že jo, takhle ty křídla. Máme tam vulvy. By bylo. No, ale píško je limit, to je fajn. Tohle udělám zuby. Cože? Tenhle blok nejde použít? Jak to? Rebel! Já udělám zuby, něco šedivo černýho. To proškovně. Zuby uděláme z knihoven, to je jasně. A barevní zuby, je to multikulty, tak. Bude slunci na městečku a černé sklope jsou byči. No teď tam bude šedivý, no. Já nevím, normální sklo, to jsem tak i... Aha, tady. Tak, tohle. No a je to. A v tom je moment, ještě by to chtělo dýchací bomby, že? Dýchací přístroj. To taky nejde, když to dvajíc vypustím. Ploty. Ploty, to je jasný. Aha, na. Ježiš, jsem to říkal.
Ano, že jsi něco říkal, takže ploty tak. A teďko teda z ničeho udělat třeba z tohohle. Ježíš, co to zase je? To je jako prostou, nebo? To je jedno, tak použijem. Něco jiného. Tak ty to mi nezbývá, že? Já myslím, že můj strana dobrý. Tohle se snad hrání říct, že to je kosmonaut. To je něco brutálně strašného tohle. Akorát ty ruce jsou nějaký divný. To vypadá jako nějaká mádnička. Já bych super si vyjat i to suké, škoda, že je to málo času. No jasný, no. A jo, dobrý. Ukaž. Jo, tak je super. To je jak ovečka, ale... To je pěkný. Jo? To je fakt, já tu show ovečku, víš, jak šla do toho, jo. To máš. Ale no, tak bych si nemusel tohle, to je to. Nic mu, ale za to dostaneš teda jenom železnej. Jebby? Jebby? Oh. Oh. Yeah, to no, je dobrý. Dávám zlato. Já taky. Hubák, tam je černoch. Nebo jsi nerozpítil. Tak ukáž. To jako spíš jako potápěš. To. Ale vypadá to dobře, dám ho za to. Ale víš, co má taky ty těžko to náhní boty, jako víš, u toho vesmíru. Jo. Kapra. Tak no. Jo, je výškový limit. To je těžko dá. No, ano, výškový limit. Tak co, parametr, no, to musíme dát železo, že to jinak nejde. A má českou vlajku, to je správně. A má jí dobře. A je. Ukaž. Ježišmarja. To je spíš jako batolet, jo, ne jako kosmonaut. A dobrý nápad. Dýně cestou na měsíc. Já jsem udala, jo. Oj, to je. Tak jo, já vám děkuju za zvědnutí, teď se mějte hezky a zatím ahoj.